Město, nech vzkvétá, nech nad ním vždycky svítí slunce. V tom víně je práce mnohých z vás, všech vinařů, kteří se na ním podílí, ale nejenom vinařů. Viděl jsem obdělaná pole, viděl jsem statky, které zkvétají. Jsem rád, že litoměřičtí dobře umí pracovat, že si váží své půdy a váží si všech kolem. Někdy si říkám, jestli ještě znáš mý jméno a jak často na mě myslíš, když jdeš spát. Na zítřek v televizi hlásí zataženo a v mý hlavě už se bude na vůbec sát. Život je dál, lásku musíme si zvykat a není dobrý na tý cestě zůstat sám. Pro jeden smutek nemá cenu stokrát zvykat, když má si odmrzenou náruč do vůbec sát. A do vlasů ti se lví lejsí. Zobový černý, jak díra mezi světy, se na mě snášilo studil na dlaní. A co bylo dál, jenom vítr, po nebi se mraky honily. Dovnitř, jak zmotnění mý vize, jako když do srdce mi někdo vrazí. Krásný dobrý den, mé jméno je Petr Bende, já vás zdravím. Chtěl bych pozdravit Litoměřice, Litoměřické vínobraní, protože jsme tady poprvé. Poprvé tady hrajeme na tomto nádherné akci. Jsem tady s mojí kapelou, s klasickou cymbálovkou, netradiční spojení velkého koncertu, na který se moc těším, na tomto nádherné náměstí. Mějte hezký den. Reddy Kirken, zdraví Litoměřice. No to děkujeme. Skvělý, krásný večírek. Díky moc. My zdravíme všechny, kdo nás viděli i kdo nás neviděli. Máme super náladu, protože... Se nám krásně hrálo. Ano, mluvím i za tebe.
mluvíš i za mě, protože jsme moc rádi, že jsme tady mohli být. Byla to výborná akce a lidi byli úžasní, krásně reagovali, užívali si jazz, takže nám nescházelo opravdu nic. Jsem tam někdo i tancoval. Jsem tam někdo i zpíval. Co víc si přát. Děkujeme. Příští rok. Takže jo, intro. Takže já jsem si tohle dnešní hraní v Litoměřicích, což bylo moje první hraní, tady jsem si užil úplně hrozně moc. Mě překvapilo, kolik došlo lidí, protože já vždycky, když hraju na nějakém místě, kde jsem nikdy nehrál, tak si myslím, že nepřijde nikdo, že nikoho nebudu zajímat a to víc mě to překvapilo. A já bych chtěl na různých vinohraních hrát asi pořád, protože to jsou akce, kde jsou lidi takový jako příjemní, vysmátí, příjemně naladění, optimisticky a pro takové lidi se hraje úplně úžasně. Takže děkuju za pozvání a doufám, že se uvidíme zase příště. Ahoj, v Litoměřicích skvěle, skvěle publikum, zas někdy, mějte si krásně. Zdravíme Litoměřice, byli jste super, ahoj! My vás moc zdravíme, já jsem Lena Yellow, Tomáš Sýkora, Janik Tevi a tady v Litoměřicích se nám hrálo skvěle. Bylo to úžasné, teď jdeme si dát burčák. A langoše. A langoše. Say hello, papa. Hello. Zdravím Leťák.